Čaute všichni, tady jsme Big Thing, no teda Big One dneska, jsem tu sám, jdu rapovat. To je smutný. Sebi? Dneska bez ladí. Dneska bez ladí, hoši, tady je jenom Sebi. Už to není, jo, nic tady. No, to je nic. Takže dneska... Láďa šel domů, ale dneska jdeme rapovat. Tak ne, bro. Trochu, cikánsky. Dík trochu a dík taky moc. No, piči. Já jedu. Jdeme freestylovat. Okay. Jdeme freestylovat, hoši. Počkejte, my jsme zapomněli normálně, jak se jmenujeme. Takže Já tady... jsem BJ a on je Big S a proč jedeme? Dejte odběr, like, koment, já jedu první. Hashtag birthday Kevin. Jo, mám na rusky, řekněte hashtag do komentu. Happy birthday. Ej, jsem musíme ser, já nejsem normální člověk, tak to prostě je. Jdeme do Karoliny, nuza za mě je. Kolik prostě peníze, 12 roku a máme lové. Bavalo čávo, co má prostě jen na to říct, jen nastřela do hlavy, konec tvojí kariéry. Se musí neser, já prostě nejsem normální. Já tady já vymýju slova, freestyle, tak to je. Se musí neser, kolik peníze, jsem tu moje homie, nejsem sám, se musí neser, jdeme na koncert, všichni křičej. Tak to prostě je, zpívají naše písničky, hodně lidi to znají. Se musí neser, já tu nejsem sem, já jsem můj vibe. Ano, tady máme, my jsme tady frajeři, můžeme mít zvěštěný a nejsme špiny, jakoby. Jdete u nás všechno luxusní, tak to jen má být. Je, pravda to je, jako když jdeme do Karoliny, tak po se pičí. Trošku my jsme more z Karoliny, ne, more, dělám si sadu. Z tebe, trošku já jsem zjištěný, tak to musí být, nebo by se dějiny přepsali, trošku tak to je, tak to má být, napiš si to za uši. Trošku more, tak to je za náma, homie, trošku jdeme na koncert, všichni máme, more, všichni zvedají ruce. Trošku má sobě tisíc, kde 20 000 trošku more, a proč kam 100 000, protože more, tak to má být, more, když jdi do Karoliny s holkou, tak nemáš na ne peníze, more, musí ti holka koupit, more, večeři, protože nemáš peníze, ale když já, more, kupím KFC a teď je ty, Hoši, toto byl první beat a prostě pojď sem. Musíte prostě dát do komentů. Jestli jsme to je lepší z nás. A to je jenom první beat a teď jdeme druhý a prostě vás. Jedu první. Tady je jediný beat. Tady to je můj beat, tady to je moje. Já nejsem na dobrý rap, jako rychlý rap, já jsem více na melodii. Já jsem na rychlý. Jo, gangstři, zdištění. Mám jet rychle? Ok, já pojedu rychle. Jak to jde? Já běž podle. Počkej, já jdu. Gangster, Brašku, my jsme zjistili tady, Brašku, neskoušej to na mě, Brašku, jdeme do Karoliny, Brašku, zvuku když jdeme mít tak do hlavy, Brašku, za náma, more, za náma, Brašku, za náma kamarádi, homie, Brašku, taká se stává, že normálně ji nezastavíš, more, když jdeme mít tak do hlavy, Brašku, more, my jsme jak tsunami, Brašku, more, když jdeme na scénu, tak všichni řvou, protože my jsme prostě more, my jsme prostě bingo roll. Teď jede Big J, barvalo čávo, co mám já na to říct, jen střela do hlavy, konec tvojí kariéry. Ok, let me go rap in English now, Herman back and Herman now, because I'm a Herman, no, heading out, because I'm with my gang all now, because I don't even I get money and I'm on 12, Herman's head, I'ma go beam, if I go in I head, I'ma try to beam, I be here, I go keep it now, so I go aim it with the beam, I don't care like what you say, I'll be with my homies every single day, hit him in his face, he get cracked, okay. I just how it go in the studio, making paper, yeah, I get that dough, that's just how it go, yeah, I'll be a gangster, what am I supposed to say, I'll be brought to this line about gold and break. To byl druhý beat. Jak se vám to líbilo zatím? Pro mě asi poslední. Ale pardon. Však jo, ještě jeden beat, uděláme tento. Nebo tento. Nějaký úplně rychlůčky. Nemusí být rychlý, já chci melodii. Dobré, toto. Jdeme tento. Tak jdeme tento beat teď. Kdo jde první? Jdeš ty? To je docela dobrý beat, ne? Dá se, to neposlechl celé. Já na této beaty furt rapuji, protože jsem taky dobrý. Oni si tak poprvé, po druhé možná. Nebudu
mě na sobě řetířek za 20 000 je. Nikdy se nemůžou změnit naše sny, protože tak to má být, takhle žijeme, braško, ty druhý si myslíš, že jsou něco víc. Je braško, tak to je, tak to má být, braško, tak to je. Když jdeme mít, tak tohle hlavy, braško, se stává jak debil, braško, nekouří to na mě, co praví. A to prostě jede Bangor Kid, Barmalo čavo, tak to prostě je, tak to jenom být, já jsem Bangor Kid, oni si myslí, že jsou více než my, ale prostě to je cap, je to prostě nikam nic, co musíme se, nejdeme za té holky, jdeme za ty bráchy, jdeme do studia, ano tady já, spíkám do dý, se musí nese, lup, protože já to lupuju, fut, se musí nese, jenom šut, se musí nese, a nesmí mám jenom se do hlavy, se musí nese do tí, tady je bez nebo za mnou, ale my jsme takový, takový prostě budeme, takový se mi luví, ano se musí nese, já nejsem prostě nemaní, já se do hlavy, možná potom ještě víc, možná jen na 2, 3, možná ještě 4 a 5 a možná 6, 7 do hlavy, se musí nese, protože tam já nejsem, já nesmím jenom do hlavy, ale je to čestě, ale se musí nese, let me go English, wanna put him big as I'ma go be here, let me finish, wanna put him, let me get it big as I get it twisted, wanna put him and I hit him, I'ma go when I hit him, I don't hit head up and I go when I get him, because I gotta be, no, oh, yeah, there's really no time to wear a vest when you get shot, yeah, keep an eye, you be waiting to get popped, bitch. No to je braško, to tady je mystico, braško, jdeme být tady na scénu, braško, tak to je, konec tahle, Tak to byly 3 bity. Dejte do komentáře, to je lepší rapper. No, ty si myslíš, že jsem lepší rapper než ty? Ty jsi dobrý v angličtině, ale na rychlost ne. Ale já mám melodii. Prostě jsme obě dvě rapeři, ale ten, kdo má více, Obidva máme, prostě... každý jeden má svoji výhodu. Já umím rapovat rychle, on umí rapovat anglicky. Jo. Tak. Já neumím rapovat anglicky, on neumí rapovat rychle. Tak tady jsem byl já, Justin. Je to jako 50-50. 50 pro něho, no. Sebik a.k.a. Big Ass. A Justin a.k.a. Big J. A Kevin a.k.a. Big K. Co tam stál my vzadu? a dejte tady like, A my jsme- odběr, všechno možný, A my jsme koment. Big 3 a je to konec. Zdar!